Ahojky, já vás vítám zpátky na svém kanále a poprvé v historii na tomhle kanále taky u prvního Vlogmas. Já jsem byla před chvilkou vytahovat vánoční věci ze sklepa a říkala jsem si, že tady tohle video bude takové přípravné video, protože dneska je 30.11. je den před prvním prosincem. A říkala jsem si, že dneska právě vytáhnu všechny ty věci, společně si ukážeme, jaké mám ozdoby. A zítra bychom teda začali zdobit celý byt. Každopádně tady je neuvěřitelný nepořádek, takže předtím, než se bude zdobit celý byt, je třeba pořádně uklidit. Takže dneska vás provedu takovým mým fofr úklidem a teda těma ozdobičkama. Taky jsem říkala, že tady tyhle videa budou kratší než třeba klasické vlogmas, které natáčí jiné holčiny, ale já mám malé miminko a Nazlinka, ona teďka strašně špatně spinka, a protože jí rostou zuby, takže to pojmu, takže každý den vám ukážu něco zajímavého a nějaké třeba recepty nebo oblíbené produkty a podobně, máte se teda na co těšit. No a pojmu to teda takhle, protože vlastně celý den budu natáčet a po večerech budu stříhat, takže ať nejsem hrozně moc unavená, už tak chodím spát pozdě a tak. No, takže já vám jdu ukázat ty ozdoby a pustíme se společně do úklidu, než se mi malinká zbudí, protože teďka spínka. Tak já už jsem to teda všechno vytáhla. Mám to tady vedle sebe. A můžeme se do toho pustit. Já překvapeně jsem zjistila, že toho teda až tolik nemám, ale dobrý, nevadí. Takže tady máme tady takovéhle světýlka, myslím, že to znáte úplně všichni a máte to většina z vás domů. Akorát jsem zjistila, že musím teda koupit ještě baterky. Pak tady mám z minulého roku takovýhle domácí adventní věnec, který jsem dostala. A stejně jako je vyráběné toto, tak jsou vyráběny tady těhle andělíčci, které já naprosto miluju. Oba dva, tady ten má takovou kytičku a tady ten má zase červenou kytičku. Takže ty chodí, ty dávám většinou na okno. Pak tady mám takovouhle ozdobu, tohle myslím z Kiku, ten nápis Christmas. A tady toto jsem dostala. Takového krásného sobíka na svíčku. Potom tady mám, tady toto, do toho musím taky dát baterky a to potom svítí a já to většinou zapichovala do kytky, kterou ale už nemám. Takže letos proto budu muset najít nějaké nové místečko. Pak tady tohle skřítečka, který je strašně roztomilý. Hrozně se mi líbí, jak má ty vousky. Takový bobáneček. A pak tady mám tady tenhle nádherný stromeček, který se mi oddělala ta. A tenhle mám taky z Kiku. Jo. No a pokud jste se dívali na moje minulé video, jo, na video, které jsem vydávala včera, tak jsem vám tam ukazovala tady tyhle nálepky. Ono to vypadá, že je to bílé, ale to je fakt do zlatova. A pak jsou tady takovéhle bílé nálepky na okno. Takže to budeme zítra lepit. Tady mám velký vánoční stromeček. Tady takovýhle, ten jste taky mohli vidět už minulý rok, mám pořád jeden a ten stejný. No a tady mám celou výbavu světýlka na stromeček. Tady mám nějakou stříbrnou mašličku a tady mám nádherné ty, a to zase nechci zaostřovat. Nádherné baňky. Takže toť všechno k mojí výbavě, ale já mi přijde, že to mám strašně málo, že jsem toho měla víc. Různý blbinek, serpetiček, ale ve sklepě už nic nebylo, tak nevím. Přijde mi to dost zvláštní, že toho je tak málo, ale ještě mám v taburetu, mám deky vánoční a jinak, že ještě na něco přijdu, že
Někdy mám něco poschovávaného a ani o tom nevím. Každopádně tady tohle je teda moje výbava na letošní Vánoce a zítra budeme společně zdobit celý byt a můžu vám teda říct, že od včerejška mám hroznou chuť na bramborový salát. Mám hroznou chuť na pečení cukroví, na vanilkové rohlíčky. Já budu mít zase po Vánocích 200 kilo. A tak celkově na vánoční pohádky. A tak včera jsem si pouštila jednu. A bylo to, prostě mi to dostalo do takové vánoční nálady. Zase jsem se sladila červenou rtěnkou. Takže tak. Nebudu to tady okecávat. Já teďka začnu uklízet. Já půjdu si uvařit čaj v první řadě. A začnu to tady uklízet. Ať zítra můžeme stopit a udělat si vánoční atmošku a zapalíme si svíčky a začne to být prostě už první prosinec. První okýnka, jo, ty vám ještě ukážu. Já vám ukážu, co jsem dostala. Dívejte se na to, pane bože, já bych to snědla už teďka. Fakt, že jo. Oboje dvoje jsou pro mě, jo, to není, že jedno je pro mě a druhé pro Nezlinko. Nezlinka čokoládku nepapá, nesmí, ale dívejte se na to prostě, mňam, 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 a tady je nějaké bludiště. A tady ani nevím, co je, Ježišmarja, je, to je na stromeček, na ty, na dárky, Ježíš, to je roztomilé, jeci medianci tam jsou. No, takže zítra si dáme jedničky hezky a já to prostě, tohle je moje tradice, to každý rok mám už od malého dítětka a prostě bez toho by nebyly Vánoce, bez toho by ten prosinec prostě nemohl fungovat. Schválně mi napište dolů do komentářů, kdo to má úplně stejně, kdo nemůže fungovat prostě bez adventního kalendáře. I když je pravda, že já jsem letos chtěla ty kosmetické adventní kalendáře, ale bohužel není nikdo, kdo by mi to dopřál, no. Ale on se nějaký ten princ najde. Červená. Se nám trošku špatně vyspala. Zuby. Tak já už mám douklízené a já jsem se rozhodla, že teďka půjdeme s Nazlinkou ještě do Hrušky, tady máme hnedka vedle baráku, tak tam vletíme a pak si společně ještě všichni upečeme štrůdl, takový hrozně moc jednoduchý štrůdl, který já naprosto miluju a s ním ho na posezení, protože není nic lepšího než něco rychlého, jednoduchého, že jo, to si pak člověk užívá. No a hnedka potom půjdu ještě teda utřít prach a vysát vytřít a to už dělám potom večer, takže to už vám ukazovat nebudu. Všichni víme, jak se utírá prach. No a my teda teďka s Nazlinkou letíme, já jdu obléct a jdeme do obchůdku, udělej papa!
udělím bábla, tak tak šeli já. Já už jsem nachystaná, ale já jsem si uvědomila, že během vlastně uklízení jsem vám ukazovala tady tuhle tapetu, kterou mám na telefonu. Já doufám, že vám to zástří. A my jsme s Nazlinkou měli vánoční focení u mého bráchy, protože má iPhone 12 a ty fotí prostě nádherně ty portrétové fotky. A tak jsem Nazlinku oblékla do vánočního a šli jsme udělat fotky a kdo je teda neviděl, tak se určitě mrkněte na můj Instagram, protože tam jsou. No a my letíme teda, ať jsme co nejdřív zpátky. Tak my už jsme zpátky, kdybyste náhodou slyšeli nějaký zvuk, tak já jsem Nazlince musela pustit nějakou pohádku, abych jí upoutala pozornost, na pohádku, ale je to strašně hlasité, takže doufám, že mě dobře uslyšíte. Já jsem si ještě stihla i uvařit kafe, to teďka dáme bokem, ale co teda jsem si přichystala? Přichystala jsem si těsto, které jsem si koupila. Já normálně kupuju takové to rozbalené, ale tady toto, bylo tam jediné tady toto. Potom, co já do toho dávám, nějaké jablíčka, kořici, vanilkový cukr. Připravila jsem si máslo, které jsem si už rozpustila tady v hrníčku. Hrníčku v hrnci. Ale přistala jsem, ať ho tady vidíte takhle. A rozmýšlím, jestli tam teda dám ještě nějaký oříšek. Mandly. Uvidím. Já to tam normálně nedávám. Tak uvidím. Možná to dám nahoru. Na to. Tak to nevyšlo. Keliška je tady. Keliška, udělej papa. Udělej papa, lásko. Dej papa. A ukážeme jim, jaký jsi tady udělala nepořádek. Tada! Uděláš papa? Ne? A může jít maminka upéct ten štrudl? Zvládneš to? Nebo mi tady budeš plakat? Na ruky. Na ruky! Tak to bude zajímavé. Zajímavé, jestli mi bude valet těsto teda. Ale já ti dám židličku tady k tomu a budeš mi pomáhat, jo? Budeš mamince pomáhat? Tak jdem tam sklumit tu pohádku a jdeme udělat ten štrudl, jo? Tak já už jsem si tady připravila ty jablka. Teď do toho akorát vsypu z kořici, zamíchám a jdeme plnit. Co to je z kořice, že? Tak. Přiměřeně. Vysíla jablíčko. Nevadí ti, že je tam trošku z kořice? Ne, dobře. Na? Tak na. Jsem ti stihla vybrat ještě ty kraje, když to maminka celé zamíchala. To je mňam mňam. To je mňam mňam, že? Tak. A já to mám zamíchané. Já jsem tady taková skrčená, ale já to mám zamíchané. A teďka si jdu rozválet těsto. A jdeme to teda naplnit. A ještě předtím ale si vymažu plech tím máslem a zapnu si troubu, abych to potom mohla dát rovnou péct. Rozděláme si těsto. Tady už nám to hezky buble. Já jsem s tímhle nikdy nepracovala. Fakt přísahám, že ne. Že je to pro mě premiéra. Aha, tady jsou dvě. Mělačku, ven takový cukr ti nemůžu dát. Ale dám ti ještě jablíčko, jestli chceš. A chceš ještě jablíčko? Tak, máslo už máme rozpuštěné. Jejda, pardon. Tady jsem si rozdělala ten papír, já se vás trošku takhle nakloním, ať to vidíte. Na zlince tady dáme ještě jablíčko, nastrouhané. Tak.
A jdem to vyválet teda. Doufám, že tady nebudu vypadat jako největší debil. Pardon za to slovo. Že to jako takhle válím, ale... Teď to nejde. Bože, já zase budu vypadat jak největší antitalent tady. Na to. Nebo největší talent? Talent na... Ano, talent na nerozvalení těsta. Tak to asi bude vypadat. Tož. Říkej. Tož mi říkej. Tak to ne, já na tebe vyzraju. Tohle mi dělat nebudeš. Žádné takové. Tak. Šup, šup, šup. To si pusí tě moukou hezky a ty se lepit nebudeš. Tak. No, to je jiná paráda. Bože, já už se na ten štrůdl tak těším. Ale lepší je to těsto z toho penny, fakt. To jenom rozděláte. A nebo v penny, já, my tady máme penny, ale to už to rozválené těsto je mnohem lepší, protože už to vytáhnete a máte to rozválené. Já bych si měla pořídit takový ten větší stativ. Žena Zlínko, ty už to zase spapala? Tak. Tak, máme jedno. Tak, jdem to naplnit. Ještě? Ne? Tak, hezky to naplníme. No jo, Nazlínko, to nemůžeš ještě. Ty máš tady, no, tady máš, dívej, maminka ti dala tady. A už ti nemůžu dát, nebo bych nenaplnila ten další štrudl. Miláčku. A tak když tak by se udělalo něco jiného. Tak. Dáme tam to tolik. No, doufám, že to je všechno krásně vidět. Tak, a teď vezmu ten vanilkový cukr, který jsem si teďka rozdělala. A hezky to... Vědnuž pospůl, že já miluju vůni vanilkového cukru. Tak a hezky si dopřejem. Když jsou ty Vánoce, nebo když je ten vánoční čas, tak si krásně dopřejem toho cukříku. Tak. Teď to vezmu, hezky to takhle zaroluju. Tak. Šup. Tak, a máme krásný první štrůdl, který teďka momentálně přeneseme na plech. Tak, a máme první štrůdl. Já vám ho takhle ukážu. Bože, já jsem taková kuchařka, podle mě budou chtít určitě všichni vařit a pec. Bože, moje nervy. Tak, a jdeme teda na ten druhej. Máme hotovo a dáme pec na 180 stupňů. Tak a tady je výsledek. Sice se rozjel, ale myslím si, že bude úplně naprosto dokonalý. A hnedka, jak zaklapnu kameru, tak si ho jdu uřezat, protože tam bude stát. Za to je úplně křupavoučký.
A já už jsem se tady přišla jenom rozloučit, protože už si půjdu dělat jenom večeři, osprchovat se a stříhat tenhle vlog. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Bylo to takový první vlogmas na mém kanále. A pokud se vám teda líbilo, tak budu ráda, když mě nějakým způsobem podpoříte lajkem, odběrem nebo komentářem. A určitě mě sledujte na Instagramu, protože tam přidávám každý den nějakou fotku. A teďka tam vlastně jsem přidávala ty z toho vánočního focení na Zlinky, tak určitě mrkněte. A já se teda tady s vámi rozloučím, uvidíme se teda zítra. Mějte se krásně, ahoj! We'll be right back.